Tak, dobrý večer. Vítám všechny na dnešní škole výživy. Já jsem Tomáš a jsem fakt nadšený, že dneska máme tady to téma, je to moje oblíbený. A vždycky říkám, že abych podal co nejlepší výkon, tak když si co nejvíc z vás zapne kameru, tak já podám lepší výkon, protože já když mluvím k málo lidem, tak se stydím. Jo? A když mluvím k lidem, kteří ještě nemají ani kameru, tak jsem pak nervózní Mhm. takže bude to dobře pro vás. A hlavně si myslím, že když si zapnete kameru, tak budete tady a teď, nebudete dělat dvě věci najednou a víc si z toho jako odnesete. Takže dneska se právě budeme bavit, když už sportujeme, tak aby to na nás bylo vidět, jak se zkrátka prosportovat k pěkné postavě. A něco v rychlosti o mně, protože třeba je tady někdo, kdo mě ještě třeba nikdy neviděl, neslyšel, tak jak já jsem se dostal k tomu, co dělám, hledal jsem v 18 brigádu na 3 týdny, kvůli 3 000, nic víc mě nezajímalo, nicméně z 3 týdnů je přes 20 let a jsem nadšený, že se cítím, vlastně teď už můžu říkat ve 40 líp než kdysi a předávám to dál a jsem nadšený, že spolupráce s Herbalife mě ukázala jednoduchý koncept, jak mít pod kontrolou svoji výživu, i přesto, že občas uděláte něco blbě. A takže já mám lepší energii, zlepšila se mi regenerace po sportu, pleť, imunita. Hlavně jsem nadšený, že celá moje rodina je v pekelné kondici. A taky jsem vděčný za tu vlastně příležitost Herbalife, protože třeba tady vpravo na fotce, že mám možnost se učit od těch nejlepších. A tady jsem vlastně na večeři s nositelem Nobelovy ceny za lékařství Louis Ignaro. A já si právě myslím, že to je problém v dnešní době, že je až moc informací, spousta mýtů, fámy, reklamy a někdy je nebezpečný, od koho si člověk nechá radit. Takže já vždycky říkám, že doporučuji si někoho zkusit najít, jenom jednoho člověka, ke kterému zkusíte udělat první krok, něco zkusit, něco se stane, získat důvěru a zkusit jakoby další kroky. Jo? Uh, takže se neustále 20 let učím a i já se tady, i když hodně věcí vím, tak se připoju tady na školy výživy, poslouchám to od ostatních a vždycky mi to něco dá a proto i lidi, kteří se připojují na školy výživy, tak mají daleko vždycky lepší výsledky než ty, kteří se nepřipojují. A proto já vždycky říkám, že půl hoďka týdně naučit se nové věci, daleko efektivní to, co budete dělat, budete vědět, proč to máte dělat a hlavně, jak to udělat třeba prakticky. Jo? A dneska si řekneme takové jako zásady, aby vás, když už se člověk hejbe nebo má v plánu se hejbat, tak aby ho to vedlo k výsledkům, nejen dobrýmu pocitu, protože možná znáte spousta lidí, kteří jako fakt jako sportujou, někteří dokonce i dřou, jako blázni, ale na té jejich postavě to vůbec není vidět. Já vždycky říkám, že jsou jako rozkydnutý a mně to přijde úplně jako proč, jako to je úplně zbytečný, jo. A mně se líbí takovýhle věty, protože když s těma lidma mluvím, tak oni všichni řeknou, jasně, je to víc o jídle, jo, svaly se dělají v kuchyni, že je to až 80% jídlo, jenom málo ten sport, ale vždycky se to nějak záhadně snaží urvat tím sportem. Tak dneska si pokusíme říct, proč je to právě obráceně a vy to můžete zkusit, pokud to ještě neděláte. Takže mně se líbí, že když máte správně pořešenou výživu, tak můžete dlouhodobě několik dní za sebou naplno sportovat a nemusíte být jako úplně zničený. A tady ten slide dáváme v každé škole výživy, protože tady to, když budete mít pod kontrolou, jedna věc je jíst zdravě a druhá věc je jíst vyváženě. Jo? A tak jenom abyste věděli, že z toho, co my sníme, tak by bylo dobrý mít 30% tuku, 40% sacharidů, vidíte docela dost, někdo se těch sacharidů bojí, a 30% z bílkovin nebo z proteinů. Tady je to krásný, jednoduše se to řekne, ale hůř se to udělá. Jo? A proto o tom je ta filozofie, myšlenka Herbalife, že to něco můžu zvládnout sám, ale někdy je potřeba schodit ego, že to, co sám nezvládnu, tak můžeme nechat na něco, na někoho jiného. A tady to, když budete mít jako dlouhodobě, aspoň jakž takž pod kontrolou, tak budete fit a zdraví, budete mít dobrou váhu, dobrou postavu. A pak člověk nemusí se ptát, co mám dělat, abych
se mi nelámaly nehty, abych byl unavený, abych neměl tlak, cholesterol, celulitidu, padání vlasů, bolení břicha při menstruaci, alergii a nevím, exémy. Jo, zkrátka budu zdravý. Když dělám komplexně zdravý životní styl, tak jsem zdravý. Jo. Tak, zdravím ještě všechny, kteří se postupně připojují. A dneska jsem si tady napsal takových 5 nějakých vět, co mě jako napadly, a u každý bychom se mohli zastavit extrémně dlouho, tak já nechávám na vás a zkuste říct 1 až 5 a můžeme z pár bodů tady jako probrat. Tak si je pročtěte a pokud někoho nějaká věta, nějaký bod jako zajímá, tak puste mikrofon, řekněte číslo a můžeme se o tom pobavit, proč to tak je, proč se na to ptám, a abyste tomu rozuměli. Se napiju. No, děkuji za spolupráci, že se všichni hlásíte. No, mě by zajímala 3. Jo, Míšo, úplně super. Kdyby se někdo nepřihlásil, tak já bych vám řekl, že byste se měli zeptat jako na tu 3. Jo? A možná ještě úplně si řekneme na začátek, proč je vlastně, pokud sportuju, tak proč je potřeba o to víc jako řešit tu výživu. Jo? A já na to mám takové jako přirovnání, který lidi v životě jako chápou, že když v autě jezdíte rychle, tak vám to sežere víc benzínu. To každý chápe, i holky. Jo? A stejně tak, když sportujeme, nesedíme na zadku, zvedneme zadek a jdeme něco dělat, tak to tělo potřebujeme vlastně, spotřebuje víc paliva, víc výživy, než když jsme na zadku. Takže někdy platí, že nejenom lineárně, ale exponenciálně během sportovních dnů potřebuji přidat na výživě. A pokud ještě to třeba člověk nikdo moc nějak cíleně neřeší, tak vždycky bych tady začal řešit hlavně třeba výživu po sportu. A proč? Protože pokud chcete sportem si zpevnit postavu, tak nestačí jednou týdně se jít projít, ale musíte několikrát v týdnu něco dělat. A pokud už nám není 20, je nám víc, tak najednou cítíte, že už ta regenerace je jako pomalejší. Jo? A ideálně u toho sportu dát tomu tělu takovou jako čočku, trošku jako zátěž, jo? Že neprocházet se jenom kolem baráku, ale musí tam být nějaká jako, že se u toho třeba klidně i zapotit. Nejenom když je vedro, ale i klidně v zimě. Jo? Takže když správně pořešíte výživu po sportu, tak se vám zkrátí doba regenerace, tím pádem můžete víc anebo kvalitněji trénovat a můžete pak i tím sportem se jako zlepšovat. Protože úplně nejhorší je, když se rozhodnete, jste nadšený, že jdete do toho a začnete 4krát týdně běhat, ale časem zjistíte, že najednou vás ještě bolí tělo, když jste byli předevčírem běhat, a tak vy ještě vyrazíte, ale trápíte se u toho, bolí vás to z minula, už se těšíte, až to skončí a je to úplně takový utrpení a vlastně k ničemu to jako nevede. No a když to budete dělat tak dlouhodobě, tak za týden zvládnete sportovat ne 4krát, ale jenom 3krát, protože už budete tak zničený, další týden už jenom 2krát a pak si řeknete, no tak asi to pro mě není. Jo? Takže bych se na prvním místě zaměřil výživa po sportu, pak bych řešil, co si dát před sportem, a na posledním místě, protože nejspíš většina z vás neděláte nějaký extra vytrvalostní běhy nebo sporty, které trvají několik hodin, tak úplně na posledním místě co pít, někdy i co jíst při sportu. Jo? A samozřejmě i dneska se budeme bavit konkrétně přesně tady o těch 3 věcech, takže to je tady k tomu věcu, k té věci, co řešit jako nejdřív. To, jak si za chvilku řekne. Ještě něco, na co byste se tady z těch bodů chtěli zeptat? No, jak dlouho před sportem? Si dát třeba F1 nebo tak? Jo, o tom se ještě jako řekneme konkrétně v dalších jako slajdech. Teď jenom jestli tady z těch 5 bodů je ještě něco, na co se chcete zeptat, nebo probrat, dovysvětlit, proč se na to jako ptám, a pokud ne, tak šoupnu na další slide. Já si to taky pročtu. Jo, možná bych ještě tu 5 trošku, že vždycky si musíte dopředu říct, jak se do toho chcete, když už něco chcete dělat, tak je potřeba si říct, jestli to chcete dělat jenom jako nějak, anebo jestli to chcete dělat jako excelentně, jo. Jo, to je ta 4. No tak probereme 4 a 5.
A to je přesně to, že když vaším cílem je dojet si 2 kilometry s autem na nákup, no tak víte, že tam dojedete s čímkoliv a nemusíte to auto moc řešit, tak když vám to někde klekne, tak to dojdete pěšky. Ale když budete mít závodní auto, tak logicky se o to auto potřebujete víc starat, jezdí rychleji, užijete si to, ale je to náročnější servis. Jo? Takže proto to navazuje i na tu 5, že někdo si řekne, no tak někdy si dám výživu po sportu, někdy ne. No takže to záleží, co od toho očekáváte. Jestli chcete mít jako jenom nějaký výsledky, tak to udělejte buď to jenom nějak a jenom občas, ale pokud fakt jako chcete mít jako pevnou postavu, aby když do sebe píchnete, abyste se neprobořili, no tak je potřeba jako po každé aktivitě to řešit. Jo? Tak, mně se líbí, že ohledně sportovní výživy, mimochodem sportovní výživa je takový jako tuning v autě a jak jsme tam měli na začátku takový ten obrázek 30 tuky, 30 bílkoviny, 40 sacharidy, takový to vyvážený, tak to je takový jako základ. Až když zmáknete ten základ, tak pak teprve se můžete zaměřit nějak cílenějc jako na sportovní výživu. A jako v autě dělat tuning na starém rozbitém autě je takový, nemá to hlavu a patu, takže proto nejdřív změnit volej, gumy, kapaliny, takový ten základ, třeba mít vyváženou snídani, mít pitný režim, trošku tušit o bílkovinách a pak teprve se můžete začít líp cítit, líp sportovat a má smysl řešit i zkrátka cíleně i výživu po sportu. Takže mně se líbí, že můžu používat to nejlepší palivo, to, co ty nejlepší. A já vždycky, když jsem byl malý, tak jsem si říkal, tyjo, co ty borci na olympiádě, jako vždycky v televizi někde v dálce člověk vidí, že něco si dají, něco pijou, jo, ale člověk neví co a tady já mám možnost vlastně používat to nejlepší palivo, to, co ty nejlepší na světě. A já vždycky říkám, když něco dělá Ronaldo, tak já to dělám taky. Jo, akorát on asi mnohem víc trénuje. Jo. Takže dneska se budeme bavit, pokud to chcete dělat jenom nějak, tak vás to dneska neosloví, protože já když už něco chci dělat, pro něco se rozhodnu, tak to chci dělat co nejlíp, aby to nebyl jenom ten dobrý pocit, ale aby to neslo i ty výsledky. Jo? Takže bych vám přál někdy zažít to, co já už zažívám přes 20 let, zařadit, když už máte výživu pod kontrolou, začnete se trošku hejbat, zařadíte správně sportovní výživu. Tak to je takový to, když v tom autě uděláte tuning, tak to najednou jezdí úplně jako suprově a úplně si to užíváte. Jo? A mně se líbí, s čím jsem třeba konkrétně na začátku, když jsem byl mladý, bojoval, že člověk sportuje a teďko najednou nějaký jonťák při sportu má od nějaký firmy, něco po sportu má někde jinde a něco před sportem má taky u nějaký firmy. Takže někdy, když to člověk splácá při závodě, tak mu to jako nesedne a může to někdy třeba i vyklopit a pak jako ten závod se na to člověk připravuje a nemusí to úplně dopadnout. Takže mně se líbí, že Herbalife má vlastně ucelenou 24-hodinovou výživu, že to je všechno od jedné značky, vzájemně se to doplňuje. Před, při a po sportu. Jo, je to testovaný na doping, což je v dnešní době strašně důležitý a málo věcí to dneska má. Jo, takže proto to můžou i ty vrcholoví sportovci a nemusí se bát, že když si toho dají víc, míň, nějak, takže budou mít problém na olympiádě. Jo. A chci tím jenom i vzkázat myšlenku, že sportovní výživa není jenom pro Ronalda a vrcholový sportovce, ale i pro takový víkendový bojovníky, protože takový víkendový bojovník, který buď to třeba má nadváhu, nemůže sportovat, nebo sportuje jenom 1-2krát týdně a vždycky byl z toho zbytek týdne úplně mrtvej, tak obzvlášť i pro takovýhle víkendový bojovníky je sportovní výživa, protože oni, i když se jdou proběhnout na 5 kilometrů nebo jenom na hodinu projít, tak pro ně je to vlastně velká zátěž. Když to pro sportovce 5 kilometrů je nic, takže právě pro víkendové bojovníky je sportovní výživa. A jak se Míša ptala, a mimochodem Míša má kolem 30 kg zhubnutýho, jo, takže super. A před sportem, na co bych se zaměřil před sportem, potřebuje vaše tělo mít u toho sportu energii, aby vám nedošlo, aby vám nekolísala energie, abyste ji měli konstantní. Takže super zdroj energie je právě ze sacharidů. A obzvlášť z těch rychlejch. A vy, když sacharidům nebudete rozumět, tak se jich třeba budete obávat, protože víte, že se říká, že byste neměli mít sacharidy, jak nezhubnete. No ale
to je trošku vytržený z kontextu, protože obzvlášť v některých situacích ty sacharidy jako zrovna potřebujeme. Takže a zrovna před sportem, protože když je mít nebudete nějak externě z jídla zvenku dodaný a budete sportovat, tak to tělo tu energii musí sebrat od někud jinut, neveme ji ze špeku, to je složitý proces, ale šáhne třeba do svalové hmoty. A takže si za prvý poškozujete svalovou hmotu, místo aby jste si sportem jako zlepšovali, tak hlavně je to složitý proces získat jako energii ze svalů, jo? A proto to tělo pak při tom sportu řeší složitý věci a nemůže se zaměřit na ten výkon. Takže když to právě bude mít z těch sacharidů správných, tak se vám bude daleko líp sportovat. Takže ideální svačina před sportem, pokud to chcete udělat jenom nějak, tak tady platí lepší nějak než vůbec, tak si můžete dát třeba půl hoďky předtím nebo 40 minut, já nevím, banán nebo sklenici džusu, to je takový jako dobrý. Když nemáte ani tady to, tak klidně si dejte sklenici koly nebo dejte si koblihu. To jsou taky ty rychlé sacharidy, ale sami cítíte, že to můžete udělat zdravě, ale i nezdravě. Takže tohle to jsou verze, když to chcete udělat jenom nějak, a pokud to chcete udělat jako úplně ideálně, tak si můžete dát, ať už třeba ten normální snídaňový koktejl, ale pokud to chcete brát vážně s tím sportem, tak je vyloženě Formule 1 sport, vyloženě jídlo před sportem, před aktivitou. Jo? Takže já to mám tak, že normálně ráno snídám koktejl, Formule 1, vyvážené jídlo, a když mě čeká závod nebo vyloženě trénink, o který mi jde, no tak si dám předtím ráno tady ten koktejl, takže nemám ho každý den. Tady vidíte, čím se liší Formule 1 to normální snídaně a Formule 1 sport. Vidíte, že je to hodně jako hodně věcech podobný, ale liší se to třeba zdrojem a forma jako bílkovin a samozřejmě je tam víc třeba Cčka, Dčka, protože sportovci hodně dejchají, nadejchají hodně vzduchu, tak potřebují antioxidanty, Dčko, protože se kosti klouby opotřebovávají. A u toho sportu je důležitý, aby vám ta energie nebo ta síla tam rychle naskočila a aby vám dlouho vydržela. Protože když si dáte koblihu před sportem, ona vám ty cukry rychle najede, ale za pár minut se ty cukry spotřebují a zase vám dojde při tom sportu. Takže vy potřebujete při sportu, abyste tam tu energii rychle měli a ještě, aby vám vydržela. Takže proto třeba ta Formule 1 před tím sportem je vlastně ideální jídlo. Jo? A pak jsou tady dvě věci pití při sportu. Proč nestačí pít jenom vodu při sportu? Protože, nebo takhle, je lepší pít jenom vodu než nic, protože nejčastější jakoby úbytek výkonu je dehydratace. A obzvlášť v létě je to těžký, protože když byste měli pít tolik vody, kolik potřebujete, tak vám to bude žbuňkat. To znamená, lidi nepijou tolik, kolik by měli, no a pak jim strašně rychle ubývají síly. Takže vzhledem k tomu, že se při sportu potíte a volíznete se, tak je to takový slaný, jo, nějaký minerály, vitamíny jdou z těla ven, se potíte, jo. To znamená, jsme u toho, že když už při tom sportu doplníte něco, co to tělo ztrácí, tak vlastně tu aktivitu neskončí to tělo tak opotřebovaný a tím pádem už třeba jenom kvůli tomu se může zkrátit doba regenerace. Takže obzvlášť lidi, kteří jako nejsou zvyklí se moc hejbat, tak potřebují i pít při tom sportu, protože na to nejsou zvyklí hodně pít zkrátka. Jo? Takže hydrate, to je super pití, hlavně primárně během sportu, je hlavně málo kalorický, bez cukru, to znamená i lidi jako s nadváhou nebo s pomalým metabolismem, pro ně je to úplně ideální, protože vy, když půjdete do krámu někam do lékárny, koupíte si nějaký jonťák, tak to dost často bývá tak jako sladký nebo kalorický, že ten člověk ani během té aktivity ty kalorie z toho jonťáku nespálí. Jo? A když si hydrate i třeba naředíte, nebo klidně i v plný koncentraci, tak ho můžete pít vlastně i v rámci během dne pitného režimu. A pokud je větší aktivita, jde vám víc o ten výkon, tak můžete mít CR7, my tomu říkáme Ronaldo, protože Ronaldo to taky pije. A tady z toho drinku jsem já úplně nadšenej, protože tady vidíte, že on se skládá ze 4 různých druhů sacharidů, který se průběžně rychle uvolňují.
To znamená, některý jdou rychle, některý pomalejc a některý se tam projeví až jakoby v závěru toho výkonu. Jo? Takže to je úplně jako bomba. A hlavně tady píšu, to je jako fakt jako, já vždycky na to, co ten výrobek Herbalife stojí, tak je extrémně levný, jo, ale tady u Ronalda píšu, že to je fakt jako cenově úplně bomba, jo, hlavně je to třeba i v sáčkách, to znamená, můžete to dát někomu ochutnat, a nebo to můžete si vzít jenom sáček, sypnout do flašky nebo na kolo, na vejlet, jo, a nemusíte si během dne kupovat nějaký slazený věci, jo. A tady to vezmeme hodně rychle, protože prolong to je taky pití při sportu, ale je to na extra dlouhý vytrvalostní výkony, třeba díl než 2-3 hodiny a víc, jo, protože samozřejmě je to jiný druh zátěže, to tělo už potřebuje zase něco jiného, než když jdete na hodinu hrát squash nebo na brusle nebo běhat, takže tady prolong je tam hodně sacharidů, který právě potřebujeme během toho výkonu, takže by ho neměli v principu používat lidi, kteří chtějí jako zubnout nebo mají nadváhu, ale tady se zase očekává to, že kdo má nadváhu, tak pravidelně neběhá 50 kilometrů. Jo? Tak, dostáváme se, tady ten graf se mi strašně moc líbí, já jsem z něj úplně jako hotovej, protože tady vpravo vidíte jakoby tu, jak se to řekne, no recovery, no, obnova, nebo jo. Regeneraci. Regenerace, no jasně, jo. A vy, když si nedáte svačinu před sportem, nebudete nic pít, tak třeba tu aktivitu nějakým způsobem dáte, ale nejspíš ji zakončíte úplně vyšťavený, úplně mrtvý. To znamená, že pak se z toho budete dlouho, ta regenerace bude probíhat strašně dlouho. Když si dáte svačinu a třeba budete pít jenom vodu, no tak to bude jako dobrý, nezakončíte to tělo tak opotřebený. A když třeba je ten výkon extra dlouhý, tak můžete mít ještě ten prolong. A ještě když po sportu uděláte správně výživu po sportu, tak ta doba regenerace se vám zkrátí, proto vy můžete druhý den, zítra, pozítří znova naplno sportovat. Jo? Tak, tady jenom v rychlosti, aby si člověk tady jsme si řekli, že jsou 3 pití během sportu a proto máte každý svýho poradce, abyste to s ním probrali, abyste mu řekli, hele, tohle mám v plánu dělat, taková je moje situace, o tom jde a on už vám přesně řekne, co přesně pro vás je důležitý. Protože dost často si lidi otevřou katalog a tam si vyberou, Tom to říkal, ale třeba zrovna pro vás by bylo vhodné něco jiného. Takže proto je potřeba být v kontaktu se svým poradcem. No a jdem konečně na to nejdůležitější, výživa po sportu, protože a řekneme si, proč je to důležité udělat hned po sportu. Jo? Říká se tomu metabolické okno. Protože když sportujete, tak vám buší srdce, krev tam jezdí rychle, jo? A zhruba nějakých 20 minut, 30 minut po sportu, když skončíte, tak se vám ta tepovka zpomalí a jste zase jako v normálu. Ale ještě po sportu to srdce trošku víc jede. Jo? A krev tam jezdí rychleji. To znamená, když vy okamžitě po sportu tomu tělu dodáte to, co to tělo potřebuje, to, co ono ztratilo, tak přes tu krev se dokáže hodně rychle dostat k těm buňkám. Hodně toho tam dokáže transportovat. A proto pokud po sportu chcete to nejlepší, tak to klasické tu jídlo nepřipadá v úvahu, protože to se tráví několik třeba hodin, nebo někdy až druhý den maso. Takže proto, když to bude po sportu v tekuté formě, tak se vám to tam jako hned dostane, a hned to může být použitý. A hned se to tělo může začít regenerovat. Naopak, co hodně lidí dělá, zase je to nevědomky, že skončí sport a třeba ani po ruce nic nemá, protože je někde a jde až domů, tam se umeje a pak se třeba za hodinu nebo nějaký holky třeba ani večer si řeknou, večer už nebudu jíst, bych stloustla, jo. Takže lidi buď to nejedí do půl hodiny po sportu, nebo nejedí vůbec, jo. A pokud prošvihne těch 20-30 minut, tak já vždycky říkám úplně nekompromisně, že pak už je úplně jedno, jestli si dáte salát nebo mekáč nebo chleba. V podstatě do těch unavených buněk se to už nedostane a ta regenerace se vám strašně prodlužuje. Takže proto Herbalife Rebuild Strength, to je cíleně věc na regeneraci, to není jídlo jako koktejl, ale je to cíleně věc, to, co tím sportem to tělo spotřebuje. Zase máte tam mraky těch sloupečků, to kdybyste si měli sami udělat, no tak se jako člověk zblázní, jo.
Takže hlavně je to dělaný i do vody, že si to můžete vzít jako do shakeru, nasypat tam to a někde, kdekoliv to vodou jenom zalejt, nebo si to už můžete vzít hotový, takže kdekoliv to můžete mít při sobě. A obzvlášť tady Rebuild doporučuji lidem, kteří mají třeba nadváhu, potřebují logicky víc těch bílkovin, tak Rebuild má nějakých 20-25 gramů jako bílkovin a je minimálně kalorický. Jo? Proto třeba Rebuild si můžete přidat odpoledne do svačiny, do jogurtu, do tvarohu, jo? Navýšíte tím bílkoviny. Jo? Takže z Rebuildu jsou lidi, kdo ho zkusí, proto já o sportovní výživě ani moc nechci mluvit, ale spíš řeknu lidem, ať si to vyzkoušejí. Jo? Takže Rebuild je pro lidi, kteří mají třeba aktivitu, já nevím, do 2 hodin, jo? Což je 95% lidí. A pokud jsou vytrvalostní sporty, trvá to díl než 2 hodiny, tak zase to tělo je mnohem víc opotřebený, jinak opotřebený, spotřebuje ještě něčeho víc, než když jenom hrajete hodinu squash, tak proto je tady Rebuild Endurance jako vytrvalost a ten už by neměli používat lidi, kteří chtějí zhubnout, protože tam je zase samozřejmě hodně sacharidů, takže tohle je vyloženě pro úzkou cílovou skupinu. Z toho jsem jako nadšený já, když jsem to poprvé zkušel, já jsem si myslel, že budu jako nezničitelný. Jo? Tak, tady tohle si klidně vyfoťte, že pokud byste se chtěli jako hejčkat, tak podle důležitosti, jak byste si měli sestavit ten svůj jako nutriční program. Jo? Takže vidíte Formule 1 sport, vyvážená snídaně. To platí úplně pro všechny. Je jedno, jestli sportujete, chcete zubnout, přibrat, je jedno co, ale vždycky to začíná zdravou snídaní. Jo? Takže já, kdybych mluvil se sportovcem, on se mě tady bude bavit, co má pít při sportu nebo cokoliv, tak já mu řeknu, a co snídá, a stejně mu řeknu, hele, pojď si to zkusit se snídaní. Tady vidíte pití, regenerace po sportu, na 4. místě třeba tyčinky, liftov na energii, teďko ještě nově Phytocomplete, tvaruje postavu na centimetry a snižuje útrobní tuky, jsou na to klinické studie, takže můžeme to tvrdit, že když si to lidi jako koupějí, tak jim můžeme slíbit jako výsledky. Jo? Vždycky jsme museli říkat, změna životního stylu, lepší výživa může přinést, změna životního stylu může přinést dobré výsledky, ale pokud je na nějaký výrobek klinické studie, tak můžeme rovnou říct, co se může stát. Jo? Sportovci by obzvlášť měli dbát na vitamíny, protože to jejich tělo je oslabený, protože už jenom jak se potějí, tak jdou z nich ty vitamíny, minerály pryč, proto nemůžou být nemocný, aby trénovali na závody, jo? Takže potřebují zvýšit vitamíny. Nightworks, to je super věc na kardiovaskulární systém a správný tuky, aby se šlachy, klouby neopotřebovávaly, Herbalife Line. A 9, 10, to už jsou takový bonusy. Mám tady ještě něco? Jo. Otázky a odpovědi. Tak, já se napiju. Jsem rád, že jsem to časově stačil. Chcete na něco zeptat, co jsem projel moc rychle, nebo co jste třeba nepochytili? Dobře, já se zeptám, Tome. No a když si dáváš tu Evit na sport, tak si to dáváš s mlíkem nebo jenom do vody, když jdeš třeba běhat? Míšo, tady zase vycházím z toho, že nejspíš ti nejde o olympiádu a nejde ti o bikini fitness. Jde ti o to, aby si byla zdravá, aby si dohubla to, co potřebuješ. Už máš 30 kg dole, ale ještě to chceš doladit. Ano. Tak já bych to nechal jako na dobrým jako pocitu. Já si to někdy dávám do PDMka, mě jako fakt chutná mlíko, ale zase před sportem. Já vím, že když si dám mlíko, tak mě to prožene, letím do křoví spíš. No, takhle jsem to myslela, ano, přesně tak. Takže nejlepší je to třeba s PDMkem. Dobře. Jasně. Nebo klidně, nebo si můžeš dát třeba, nebo můžeš smíchat Formule 1 normální a Formule 1 sport, jo. Zkus to a uvidíš. Jo? A Dobře, to mlíko dělá takové divy někdy, no. No, takže všichni víme, že pokud máme PDMko, tak koktejl s PDMkem je to nejlepší a nic víc už nepotřebujeme k tomu dodávat. Jo? Tak díky. Když máme PDMko, tak mlíko. Jo? OK. Děkuju. Super.
Tak dáme si ještě v rychlosti nějaké zkušenosti, protože dneska... Já bych se zeptal jenom na CR respektive CR a Hydrate, jestli by si mohl jakoby říct nějakou hranici, kdy má smysl použít Hydrate, třeba jako v pitném režimu, třeba při sportu, a kdy už je asi jako vhodnější použít CR. Takže kde jakoby je ta hranice mezi Hydratem a CR. Já třeba, když jdu na hodinu kardio, tak tam nemůžu jako si úplně moc jako odbíhat, tak mi připadalo, že Hydrate lepší, že člověk nemá jako takovou jako potřebu a vlastně tu hodinu mu to může i stačit. Si myslím, Michal, není mezi tím žádná hranice, jo. A tady vidíš, že i borci na Tour de France pijou Hydrate, jo. A já to tak mám, že čím jako je to větší zátěž, respektive čím víc mi jde o výsledek, tak vždycky mám CR7 Ronalda, jo. Když jdu na závod, tak vždycky CR7. Ale když se jdu jako proběhnout na pohodu, jo, nebo já nevím, dělám něco s dětma, nebo cokoliv, jo, na pohodu, tak někdy si dám to, někdy to. Někdy mám chuť na Hydrate, někdy na CR7, jo. A zase je stejný jako Míša, nejde nám o olympiády, tak to není, ten tvůj výsledek není o tom, jestli si dáš Hydrate nebo Ronalda, ale to, jestli jsi měl zdravou snídani, to, jestli máš koktejl po sportu, jaký máš celkově pitný režim, jaký máš bílkoviny. Michale, ještě by si nám mohl říct tvoji zkušenost? Takže krásný podvečer, takže já jsem Michal a můj výsledek je přes minus 28 kg, změnou vlastně životního stylu, výživy a lepší vlastně aktivitou. No a jsem člověk, který nikdy, já si to vždycky říkám, nikdy v životě nesportoval a teďka prostě chodím na Tabaty, dělám cvičení ve fitku, různý druhy, většinou kardio, chodím na laser game a posilování vlastní vahou a další aktivity. Jo, super. Michale, díky. Já bych jenom podtrhnul to, čím jsem vlastně začínal, že ty lidi, kteří mají ty nejlepší výsledky, tak se tady pravidelně připojují, jo. A Michal je tady fakt jako každý týden a myslím si, že když se Michala, Míši, Temelový, Strutnova jako o půlnoci zeptáte, tak zeptáte se na bílkoviny, kolik vědí, kolik mají jíst, snídají koktejl, většinou ho mají i jako druhý koktejl večer, rozumějí trošku jako sacharidům, vědí, že víc rostlinných bílkovin a vědí takový ty základní, vědí, kolik mají mít pitný režim, co se počítá, nepočítá. Jo, takže lidi, kteří tady se připojují, tak se každý týden něco dozvědějí, můžou to pak zkonzultovat se svým poradcem, můžou to dát do praxe a takhle každý týden jako se můžete jako posouvat. A pak jsou lidi, kteří se tady nepřipojují a mají spousta řečí, proč to zkrátka nefunguje. No tak, takže dneska udělejte cvik, který vám nespálí kalorie, ale je extrémně důležitý, že si pokrčte, jak se to řekne, ruka, poklepejte si na rameno, že tady dneska jste, protože jste mohli dělat je pěkně, mohli jste být někde jinde, dělat něco jiného, dělat to hlavně s někým jiným, a to, že jste tady byli dneska, tak jste udělali něco navíc a pokud to dáte do praxe, tak i získáte něco navíc. A dneska to bylo o tom, že když zvednete zadek, tak můžete u toho tu výživu pořešit, aby to zkrátka na vás bylo vidět. Tak a ještě tady mám pro vás akce, které jsou na tomhle linku. V 8 hodin za 11 minut startuje Fit Club s Katkou. To je moje skvělá kamarádka, známe se už přes 20 let a je na to cvičení fakt dobrá. Stárne a vypadá čím dál líp. To se mi na lidech u Herbalife líbí, že vypadají čím dál líp. A zítra ve čtvrtek taky na tomhle linku, sice až 8:30, pokud vás zajímá něco třeba o metabolismu, povede to můj kamarád Péťa, o Herbalife je přes 15-18 let, je to borec, dosahuje taky perfektní výsledky s lidma, takže trošku tomu porozumět, trošku něco dát do praxe, trošku zvednout zadek díky sportu a naučit se mít rád sám sebe, pochválit se a bude to fungovat. Takže děkuju za pozornost, chválím dneska všechny, kteří měli zapnutý kamery, bylo vás hodně, tak jsem se extra snažil. Uživejte života, kdyby cokoliv nejasného, tak mi klidně písněte na Messenger. Mějte se fajn, hezký večer, čau, čau. Ahoj. Ahoj. Děkujeme, ahoj.